na indický, takový placičky cibulový, jako cibulu v těstíčku, bych řekla. Oni tomu říkají bhájí, nevím, jak se to vyslovuje samozřejmě, ale píše se to takhle. Tak budeme potřebovat třízrnovou mouku. Spousta receptů používá normální hladkou mouku, ale prostě nenahrazujte to. Takže 100 gramů třízrnové mouky koupíte ve zdravé výživě. Byla jsem v 15, v 10 supermarketech a neobjevila jsem, takže fakt zdravá výživa. Budeme na to potřebovat půl lžičky zázvoru, lžičku garam masala, čtvrt lžičky římského kmínu, čtvrt lžičky kajenského pepře, lžičku kurkumy, lžičku soli, trošku chili a trošku pepře. No a ještě by do toho samozřejmě patřil koriandr, který, jak už víte, nesnáším. Tím pádem si ho tam nedám, ale vy si klidně dejte. Do téhle směsi, kterou si promíchám, jestli mi to koření rozprostře, přijde asi deci vody. Zkoušejte, samozřejmě můžete přidat, odebrat. Na ta třízrnová mouka saje hodně, ta moje teda saje nějak extrémně. Tak to by byla ta konzistence. Když projedete tou lžičkou, tak se vám to pomalinku slije, ale pomalinku. Jo, nakonec je tam padlo 120 vody. A do tohle těstíčka si dáme nakrájenou cibuli na normální tady ty půl měsíčky. Pořádně promíchám a necháme si to takhle odležet asi tak čtvrt hodinky. No, ta cibulka nám trošku změkne, protože to těsto je osolený. Já si k tomu na namáčení udělám takový mátový dip. Do toho dipu budeme potřebovat teda pár listků máty a bílej jogurt. Trošku česneku a trošičku soli. Toto si rozmixuju. Tak, ochutnám. Výborný. Tady máme krásně odleželou tu naši cibuli, naloženou v tom těstíčku, rozpálíme si olej a budeme to tam sázet. Tak tady se nám už pěkně smaží první ta kulička. Uvidíme, jestli to těsto máme akorát. No, ježiš, to voní. Vypadá to, že je to dobrý. Tak uvidíme první kousek a jdeme smažit dál. Voní to jako v té putíke. Tak a tady už máme osmažený ty naše cibulový jakože kroužky, takže hrudky. Takže si je dáme na talíř. Přidám k tomu ten tomátový dip, který jsem udělala a můžeme s tím jít ochutnat. Tak přátelé, vás vítám u našeho dalšího ochutnávacího podvečera večera. Dneska tady mám, nevím, jestli to můžu nazvat cibulové kroužky, protože to úplně jako kroužky nevypadá. Ale je to podle mě mnohem lepší, protože tohle je nějaký bahý, myslím, nebo jak se tomu říká v Indii. Je to samozřejmě indická kuchyně, to už všichni víte. Ta nádhera, když se přenesete už jenom u toho smažení, u toho vytváření, vlastně už jenom u toho míchání toho těstíčka, tak se krásně přenesete přímo do těch indických restaurací. Ta vůně toho koření je totiž tak specifická a silná, že to všichni poznáte. Mně se mnohem víc než ty kroužky líbí právě tady ty zvláštní patvary, které vzniknou vlastně díky tomu smažení a díky tady tomu, že to nemusí být úplně kroužek. Zároveň bych ještě ráda tweetovala oproti normálním cibulovým kroužkům, který máte klasicky z Ameriky, což vzniklo mnoho let později, tak tady máte aspoň chuť toho těstíčka. Tam tady cítíte tu Indii, tady cítíte to krásné koření, přenesete se do těch dávných dob a můžete si užívat. Takže za mě určitě doporučuji, nebuďte nudní a míchejte koření. Indický je výborný. A k dipu
Normálně tam bývají takový ty křiklavě zelený dipy, ale chutná to dost podobně a jak tady ty mátový, co si nasekáte z pravé máty. Já mám hrozně ráda tu kombinaci toho dohromady, takže tady vidíme, jak se nám to nádherně otevřelo. Vidíme tam kurkumu všude. Kurkuma je mimochodem hrozně zdravá. Proti rakovině všemu. Jeste kurkumu do všeho. A teď už jdu ochutnat, už se na to moc těším. Za mě to. Ten dip, určitě na něho taky máte recept. Výborný. Má to, já mám ráda na všechny způsoby, v tomhle je to úplně značka ideál. A jak se to krásně. Ještě mi kamarád říkal, když jsem nejedla cibuli, protože já teda moc ráda cibuli nemám, jako nemám ji ráda teda klasickou. A klasickou cibuli já nepozřu, ze všeho si ho vypreparovávám. Ale jak je takhle krásně obalená v tom těstíčku, tak i pro vás, co nemáte rádi cibuli, tady se s ní. Jedna báseň, to nepoznáte, že je cibule. Takže dobrou chuť a pojďte se podívat blíž na ty naše patvary. Tady vidíte vnitřek. Ta kurkuma je úplně jasná. Tady vám ukážu tenhle krásný patvar. No kdo by si nedal tady ten růžek? Ten je nejlepší. Za mě jsou nejlepší hrušky. Trošku si namočit v mátovém dipu a jenom papáme k telce dobrý posezení s přáteli. Uděláte něco originální, zabere vám to chvíli, výroba toho není vůbec drahá a ten úspěch, co s tím budete mít. Výborný, takže místo popcornu si můžete k nějakému filmovému večeru žvejkat naše cibulové patvary. Tak, dobrou chuť a vařte pro takové, jako jsem já, takže vařte pro Háňu.